Takže čau čau, dneska si ukážeme, jak natáčet obrazovku na počítači. Jednoduchý. Když to hledáte sami na Google, jak natáčet obrazovku na PC a nechcete používat žádný weby, žádný Room, nic takového, jednoduchá klávesová zkratka je tlačítko Windows, to se nachází pod Shiftem, vedle Ctrl a Altem a přitom mačkáte G. Poté, co zmáčknete G, se vám otevře tady tahle obrazovka. Je tady hodně věcí matoucích z začátku, to nevadí, všechno vysvětlím. Důležitý je tady tohle okýnko, jo? S nápisem vyfotit. To kolečko vám zapne nahrávání. Důležitá věc je si ho připnout tady tím připínáčkem a díky tomu ho vidíte, i když nahráváte. Příklad, tady na téhle fotce to můžete vidět. Mám to tady vpravo nahoře, protože jsem screenil obrazovku, ale moje vlastně nevidíte. Jo? To je jenom teďka z toho screenu. Taky, pokud se podíváme tady, tak vidíme, že tím stejným tlačítkem to můžeme vypnout, až to přijde na čtverečet. A další důležitý tlačítko je tady, vypnout si, zapnout si mikrofon, to se vám ukáže, a zobrazit moje záznamy. Když přejdete sem, tady máte kolonku se všema vašima záznamama a důležitý je otevřít v umístěných souborech. Potom si to video můžete hotový dát kam chci, zvuk vám pojede, kvalita je vysoká a budete to mít celkem hotový. Tady vlevo výkon, ten je důležitý čas od času kontrolovat, pokud hrajete třeba GTAčko a máte slabší počítač, ale takhle by to mělo fungovat. Takže ještě jednou, Windows G, tady zapnout, Windows G to okno zase vypnete, ale nahráváte to, připnout si to, abyste to mohli ovládat, i když něco děláte. A když to vypnete, přejít do zobrazit moje záznamy. Takže zatím, čau.